Dobré ráno, já vás vítám u 13. dne Vlogmas. To on tady povedl. On provedl to, že za tebou v noci šel a vyfotil se s tebou, jak spínkáš. Jo. Ty fotáky. Asi jo. V jednom ohledu to vůbec nebyl dobrý nápad ten elf. Filip vstává furt dřív ve tří, dneska dokonce v šest. O 10 minut dřív je to každý den. Když se probudí, tak hnedka chce jít zjistit, co pravěte, co tam má novýho. Je to jiný větisk. Tak, a je zabalené. 3, 2, 1. Hlavička mu leze broučkovi. Kam jedeme, Filipku? Koupit stromeček, tak vyrážíme, ať nepřijedeme pozdě, táta už je na cestě. Třeba ten? Tak Filip má vybráno, třeba ten. Ahoj. Ahoj. Tak máme tady prvního adepta. Mně se líbí. Aron, než ho počuráš. Je takový štíhlý a hustý. Jak já. Ne. Já nejsem štíhlá a hustá. A mě už mrznou ruce úplně, si je musím dát tak do kapsy. Tak je opři, tak ho opři a... No ale ty jsi ho posunul. Pomoc! Tak už si ho vybral Fili. Co dělaj? Paní ho zabalí, aby se nám líp dával do auta. Víš? A hotovo! Stromeček už je na balkoně. Krásně pořád zasněžený balkon a dneska je hlavně úplně nádherný počasí. Modrý nebíčko, sluníčko, mráčky. Pořád sněží? Ne, teď zrovna nesněží, Filipku, ale pořád se to drží, protože je -5 stupňů asi. A dneska večer budeme zdobit stromeček. Filipek řekl, že ho chce zdobit s náma. My jsme si mysleli, že bychom ho nazdobili sami, ale Filipek ho chce zdobit taky. A vybrali jsme, že ho tentokrát dáme asi sem, protože je takovej uší. Protože tady máme tu podložku, že jo, kde si hrajeme a hojdavak a tak, že tady by nám asi zavazel. Tak zkusíme ho dát sem. Uvidíme. Když tak posuneme trochu gauč, teďka stejně nechodíme na balkon. Třeba tady by mohl být přímo. A co ty nešťastníčku tady? Koho ty tady voláš pořád s těma zoubkama tvejma, no? Jo, vím. Chceš jít za mnou? Chceš se pomazlit? Tak jsme se s Filipkem rozhodli, že ho nachystáme. Ten stromeček. Ozdobíme teď. Ne, ozdobíme až přijde táta večer, ale nachystáme ho tak, aby klesly ty větve, protože táta přijde docela pozdě, takže už pak nebudeme mít tolik času. A kdybychom ho teprve s tátou tam dali a rozstřihli, tak ty větve by byly nahoru a zdobilo by se nám to špatně. Tak to takhle rovnou nachystáme. Takže já jsem ho dala do toho, do stojanu, nějak jsem ho připevnila. Přijde mi, že je rovně, že to docela jde, ještě ho když tak pak spravíme. A ty to jdu teda zkusit rozstříhnout. Je moc obrovský. A dosáhne. Dosáhnem. Není moc velký, že? Moje trošku velké. Trošku jo. Co ty ponožky, Juli? Já je fotbík. Vy hrajete fotbík? A co to znamená, že hrajete fotbík? Jenom fotbal. Fotbal. Jak to jako vypadá? Že jí to kopeš do obličeje a ona se směje?
Filipku, ne. Jste dvojka teda, fakt. Abyste viděli, co jsem, já nevidím, já nemám kameru otočenou, obrazovku, takže Filipku, jsem zvířátko. Nejsem zvířátko. Jsem nějaká věc? Taky ne. Jsem člověk? Takže jsem nějaký povolání. Něco dělám. Jsem popelář? Ne. Zachraňuji životy? Ano, dobře. Jsem hasič? Ne, ne. Mám sanitku? Jezdím v sanitce? Ne. A jezdím v autě, co má houkačky? Jsem policajt? Jo! Který má modrý houkačky! Ano, policajti mývají modrý a červený, že? Tak táta už je doma z práce, jupí! Já taky! No, ty jsi taky doma z práce. Takže se můžeme vrhnout na zdobeníčko, zdobení. Pláči. Už jsi byl jako v práci. A co máš za práci? Ozdobit stůlmeček. To bych chtěla taky. Aha, práci. Já už přišel rychle to pláče. Jo, tohle je tvoje práce, protože ty jsi teď přišel do práce. A já rychle. Rychle, dobře, tak jo. A ty jenom svítí. Hotovo. Tak děti spí, my koukáme tady na zápas, zrovna padl gól, třetí. A miluju ten stromeček. Je to fakt úplně zase takový vánočnější. A líbí se mi i tohle místo, že jsem na tebe volala přímo. Líbí se mi i tohle místo, protože se to tady odráží zároveň v tom okně. Takže je to o to víc tady vánoční. A objednali jsme se ještě nějaký v Mexiku. A někdo chce jít ven. Tak šup, šup. Tomáš šel s Áronkem. Jsem zvědavá, jaká bude noc, když má Julinka potom očkování. Jestli bude v pohodě, nebo jestli se bude budit furt. Teďka měla dvě noci dost pitomí, že se budila každou hodinu. Myslím si, že hodně za to můžou ty zuby. No, takže to je prostě taková ta klasická výmluva. Ale já to u ní fakt vidím, že jí rostou. No, tak třeba se to zase zlepší, ten spánek. Musím říct, že s tím druhým dítětem to není tak hrozný, protože už jsem to zažila s Filipem, který nespal dobře. A vím, že se to zlepší. Že tam mám už tu vidinu toho, že když jsem to zažívala s Filipem, tak jsem měla úplný pocit jako zoufalství, jako že už se nikdy nevyspím. Ale vím, že se to zlepší, že prostě potom už začal spát celou noc a tak, nebo maximálně se jenom zbudí, převalí se a spí dál. Ale už tam není takový to buzení. Takže i teď vím, že prostě to přejde. A naopak se snažím všechno jako tak víc užívat a přijímat. A jako jo, jde to. Ale jako taky už se těším, až se zase vyspím. Ne, že no. Já se musím furt koukat na ten stromeček, protože jsem z něho fakt nadšená. Myslím si, že jsme vybrali snad nejhezčí, jaký jsme kdy měli. Já se budu muset podívat na ty starý vlogy, jak vypadaly ty stromečky předtím, ale tenhle se mi fakt líbí. Je symetrický, je hodně hustý, to se mně líbí. Takže já ještě, než se dostanu do postele, bude 11, tak radši, ať jsem vyspaná. Zítra je Tomáš zase celý den
práci. Tak, ať mám na ty dva aspoň trošku energie. Moc děkuju, že jste se dokoukali až do konce a uvidíme se zase zítra. Mějte se krásně. Ahoj a dobrou.